OK, kámo, v Minecraftu, teď to ono to zní jako, že je hrozný joke, ale ty zvuky, které jsou dole v tom podzemí, jsou scary jak svině, vole, to já se toho leknu vždycky, to jako jo. Tohle je hnusný zvuk, tohle je hodně hnusný zvuk. Top 10 děsivých herních zvuků, které nedostanete z hlavy. OK, to zní lákavě. Já se na to podívám. to bude dobrý. Pokud chcete v člověku vyvolat strach, nejde to pouze za pomocí... To jsem hrál, to je ta močálovina teďka, to bylo v té čtyřce. ...strašidelně vypadajícího místa nebo příšery. Je potřeba vytvořit tak děsivé zvuky, že se hráči budou bát, i když je uslyšíte prve z dálky. Mé jméno je Nertadam a dneska se společně podíváme na TOP 10 děsivých herních zvuků, které vám zůstanou v hlavě. Ještě než video začne, budu rád, pokud hodíte follow na Instagram Nertadam, kde se o novém videu dozvíte jako první. Mě zajímá, co dělá na Instagramu za content. Že já si vůbec nedokážu představit, jak tady takovýhle kanál, jako... Po případě se staňte členem profesionálem a vaše jméno se ukáže na konci každého videa. A teď už si užijte video. Brood? Amnézia, pád do temnoty. Hlavní hrdina se z neznámých důvodů ocitá ve starém hradě a navíc trpí ztrátou paměti. Netrvá dlouho a zjistí, že má za úkol zabít barona Alexandra, který se pokouší otevřít portál do jiného světa. To nebude tak jednoduché, neboť proti němu posílá své děsivé služebníky. Ten nejhorší a nejvíce nebezpečný je právě Brood. Jedná se o živou mrtvolu, kterou Stín znetvořil do této podoby. Je dvakrát větší než člověk, s hlavou rozdělenou v polovině. Pokud hlavní postava uslyší jeho úpění, musí okamžitě zmizet, neboť ho dokáže zabít na jednu ránu nebo ho těžce zranit. Právě skřípavé zvuky, které vydává, jsou to, co z hlavy nikdy nedostanete. A ve hře je opravdu slyšet nechcete. Proč to zní jak ta želva? OK, to je hodně goofy sound, tak to tak scary není. OK, tak to zní jako že dostaneš největší sračku, ty vole, co to je. Tohle slyšela paní uklízečka předtím, než otevřela Jirkosu v pokoji, ne asi. Thaddeus, World of Warcraft. Planeta Azeroth je propletená spoustou tajemství a děsivých záhad. Jedno, kvůli kterému opravdu tuhne krev v žilách, je skryté v rajdu Naxxramas. Jde o citadelu, která sloužila pohromně jako místo pro mučení. Vovko jsem teda fakt nečekal v tomhle top 10. To je takový zajímavý. Nebo pro různé experimenty na lidech. Nejhorší experiment, který se dostal do hlavy každého hráče, je určitě Thaddeus. Tohle obrovské stvoření bylo vytvořeno... Bylo tohle v Hearthstoneu? Mě to něco říká. Nebylo to náhodou v Naxxramasu jako boss? ...z masa nevinných... To nebylo jako karta, ale jako boss, ne? ...ten a dětí. Výkřiky, které si pustíme, jsou slyšet po celém na... Ne, já vím, že ve WoWku, ale jako myslím, když hraješ v Hearthstoneu, když si jel ty kampaně, že jo, že jsi tam mohl jako to... Jo, to je to, co zkombinuješ z těch dvou, jo, už si vzpomínám. Ale už nevím, co to bylo, ale vím, že tam byly ty dvě karty takový. ...Naxxramasu a utichnou pouze, když je Thaddeus zabit. Můžeme slyšet ženu. Kámo, teď jak jsem to řekl, tak zase úplně jsem dostal takovou tu nostalgii z toho, že bych si rád zahrál starý Hearthstone, ty vole. ...která ze všech sil volá o pomoc. Pozadí můžeme dokonce zaslechnout i jejího mučitele, který chce, aby přestala řvát. Jedná se o hlasy z minulosti, které nám připomínají hrůzy, které se zde děly. Okay.
OK, kámo, v Minecraftu, teď to ono to zní jako, že je hrozný joke, ale ty zvuky, které jsou dole v tom podzemí, jsou scary jak svině, vole, to já se toho leknu vždycky, to jako jo, to je pravda. Zvuky jeskyně Minecraft. Vaším úkolem bude přežít v kostičkovém světě, ve kterém můžete postavit cokoliv budete chtít. Hledat zde děsivé prvky by nikoho opravdu nenapadlo. Vše je krásně barevné a dokonce i nepřátelé jako zombí nebo kostlivci jsou zde spíš pojati roztomilou stylizací. Nejvíce strašidelnou věcí mohou být... Kámo, nejvíce strašidelnou věcí je Enderman. Doslova Enderman, v moment, co slyšíš ten, jak na to je za 4 svá, tak toto já se z toho ze strany totálně... Temné jeskyně, které skrývají vzácnou rudu. Pokud máte dostatek pochodní, nemusíte se ničeho obávat. Sranda končí, když vám dojdou a hra náhodně spouští opravdu děsivé, převážně ambientní zvuky. Jejich existence nemá žádné vysvětlení, ale existuje nespočet teorií. Ta nejvíce populární tvrdí, že každý zvuk popisuje příběh skupiny horníků, kteří zemřeli v důlních šachtách, které se ve hře náhodně nachází. Od havárie minecartu až po útoku creepera. To už musíte posoudit sami. A tady to bylo v Minecraftu od začátku, nebo to postupně přidali? Protože jako já vím, že už to tam je dlouho, ale když jsem to hrál kdysi, tak se na to vůbec nespomínám, že by tam byly takový zvuky. Ok, to zní jako Minecraft, no tohle to. Měl by si zahrát Subnautiku, ty zvuky tam. Jo, já si pamatuju, když jsem se ponořil a tam byl ten Reaper Leviathan u té ponorky a zařvalo to na mě, ty vole, od té doby už jsem to nikde nezapnul, no. Ne u ponorky, u té lodě. Jo, kámo, tady to je scary zvuk, no. Tohle je scary zvuk, to je. Klik 3, The Last of Us. Ve skutečném světě se nachází houba, housenice čínská, původně Cordyceps. Ta dokáže převzít kontrolu nad drobným hmyzem a udělat z nich doslova živé mrtvé. Co by se tedy stalo, kdyby se tahle houba dostala na člověka? Ve skutečném životě nic, ale ve stealth akci The Last of Us začala zmutovaná verze měnit nebohé občany na zombí. Celkově si nakažený projde 4 fázemi, pokud nepočítáme 2, které vzniknou pouze za určitých podmínek. Nás bude zajímat především 3. fáze. Klikři. Vyznačují se obrovskou houbou, která jim vyrostla z mozku, která zároveň vytlačila oči ven, takže je infikovaný odkázán pouze na sluch. Co je možná o něco více ikonické je zvuk, který vydávají. Jedná se doslova o klikání, které se vám zažere do mozku rychleji než Cordyceps. Tohle je hnusný zvuk, tohle je hodně hnusný zvuk. Ne, to je humus. Brno ve 4 ráno v pátek. true, ano. Stalkers Dead Space 2. Ve vzdálené budoucnosti se ocitá Isaac Clarke na vesmírné lodi Ishimura, kterou obývají děsiví nekromorfové. Jedná se o zmutované mrtvoly, přetvořené do strašlivých forem díky mimozemské infekci. Každá forma je něčím unikátní, ale tou opravdu... Čet, jaký vůbec byl ten novej Dead Space, ten remake nutý, bylo to dobrý? Protože já jsem nehrál žádný Dead Space, já to ani jako pořádně neznám. Dopadl dobře ten remake? Nejvíce děsivou jsou určitě stalkři. Jejich dlouhé paže jsou vybaveny drápy a i přesto, že nejsou schopni sekat... Senju by ti napsal slovku, já vím, že se dneska můžu v klidu ptát a nebude mě s tím nikdo otravovat, protože Senju je v kině, takže se můžu ptát na tady ty věci a jako dostat normální, nezaujatý názor, chápuš? Ale dokážou své oběti srazit k zemi a roztrhat.
Ze všech forem jsou nejvíce inteligentní a dokážou pracovat ve skupinách. Když se na vás vrhnou, uslyšíte jejich pronikavý jekot, který se vám zapíše do paměti. Protože jsem velký fanoušek jurského parku, můžete v jekotu slyšet i zvuk velociraptora. Slyšet tenhle zvuk večer prostě nechcete. Hečet, já si pamatuju, jako, co byly ty, a není to náhoda, jo? Jako první věc za mě, bylo to v té Subnautice, ten Leviathan, jo? To bylo pro mě absolutně jako traumatizující zážitek, i když jsem to hrál, ty vole, přes den na streamu a věděl jsem, že ten jako jumpscare dostanu, tak jsem se ale zesral. A v Terrarii je Calamity mod, ve kterém oni udělali Abyss, a tam já jsem jakoby, ironicky, jo, v Terrarii jsem zjistil, že jako tady ty věci mě úplně nedělají dobře, jo? Protože v té Abyss je vyloženě tma a ty nevíš, co tam je, a prostě jsi jako ve tmě a nevíš, kam padáš, nevidíš se okolo tebe. A to byl ten moment, co jsem si jako uvědomil, že mi tady to vadí, víš? A v té Terrarii, v té staré verzi toho Calamity, oni tam přidali, tam jsou přímo Leviathan, tam je jako, jak se to jmenuje, není to Leviathan, jmenuje se to nějak jinak. A je tam přesně taková mobka, která je, já jsem si to četl na Wiki přímo, přímo inspirovaná Leviathanem ze Subnautiky. Já to jsem hrál dávno předtím, než jsem vůbec streamoval a tak. A já si pamatuju, že v té staré verzi, ty když jsi tam použil Rod of Discord na teleportování, tak to spawnulo toho obrovského Leviathana a udělalo ti to ear rape do hlavy. A já jsem byl vystresovaný, že teď jsem padal do té tmy, teď jsem byl úplně ze strany, říkám, kámo, já vůbec nevím, co tam je, a teď jsem se jako klule sportlu a ono mi to zařvalo, takhle vyletěl ten obrovský červ, který mě přijel, ty vole, já jsem se dosral normálně, to bylo hrozný, a potom se mi stalo to samé ještě v Subnautice, prostě nemám rád tyhle. Čau, John. Oh, ok, PT, to jsem nečekal, že tam bude, dobře. Byl jsi v Subnautice ve Voidu? Ne. Lisa PT. V roce 2014 měla značka Silent Hill Playable teaser. Jenom nejlepším směrem, který nakonec zarazil sám majitel značky Konami. Hideo Kojima a režisér Del Toro představili hratelnou ukázku z připravovaného rebootu Silent Hills. Hráč se dostává do rodinného domu, kde můžete procházet neustále dokola jednu chodbu. Ta se ale ono i na to, že to je 2014, tak to vypadá fakt dobře, vole, ten PT. Postupně mění a vy musíte zjistit, co se tu sakra děje. Štěstí vám nepřeje a v domě nejste sami. Nachází se v něm i duch, který se jmenuje Lisa. Pozor, následující popis obsahuje spoilery. Kámo, já jsem se lek normálně. Jak tam nalítnul ten výkřičík a udělal toto ples, tak mě úplně hrklo, vole, protože jsem myslel, že to je spoiler. Že to je jumpscare, vole, ne spoiler. Jedná se o ženu, která byla zneživena svým manželem. Zneživena. Jo, žlutej dolar, chápu. Zprávy ve hře naznačují, že toho dokonce lituje, ale stojí si za tím, že nosila v břiše monstrum. Na modelu Lisy si můžeme všimnout, že jí manžel střelil do očí a do břicha. Pokud se ve hře vyskytuje, může se vám zarýt do paměti hlavně kvůli zvukům, které vydává. Zní jako sténání bolestí, které vychází z nějakého nekvalitního reproduktoru. Její celý příběh se bohužel nikdy nedozvíme. Kámo, ne asi, tady to je přesně hra, kterou já bych hrát nemohl. Já se hrozně těším na ten remake toho Silent Hillu, protože jsem to tehdy někde 2019, nebo kdy to bylo, tak jsem viděl, jak hrál ten starý Vojta, a fakt se mi to líbilo, jo, i přesto, jak stará hra to je. Na to se těším, ale jako tady z ty hry, to je absolutně, to není pro mě prostě. Já jsem to viděl, když jsem hrál tu Resident Evil 7, která ani nebyla tak špatná, a já jsem byl úplně v té hry, já jsem byl zesranej, ty vole, tohle fakt ne, jako. No, je tady, já jsem si říkal, vole, že tady bude.
Už jsem se bál, že by to tam nedali. Zasraná. Reaper Leviathan, Subnautica. Vaše postava je vyslána do známého vesmíru, ale ztroskotá na planetě pod názvem 4546b. Smůlou je, že mu zbývá pouze pár dní, než zemře. Planeta je téměř celá... Amo, to je třeba jako to Subnautica, mně se jako hra hrozně líbí, jo, mně to připadá jako hra jako taková fakt dobrá, líbí se mi i ten lore toho, že já jsem si tehdy hledal nějaký videa o tom a jako líbí se mi to, ale prostě pro mě to není, já to nejsem schopný odehrát. Já bych se z toho dosral, to prostě, to fakt není pro mě, ty vole. A tvořená oceánem, takže vám nezbývá nic jiného, než se pro potřebné suroviny vydat přímo pod vodu. Tam se nachází celá řada tvorů, kteří jsou nazýváni fauna. Od malých ryb připomínajících stvoření, až po obrovské leviatany. Jsou to obrovská stvoření, která postrádají přirozeného predátora. Tím nejvíce děsivým je určitě Reaper. Ten má dlouhé štíhlé svalnaté tělo se čtyřmi ocasními ploutvemi. Jeho hlava je zdobená rohem, který používá k narážení do své kořisti. To, co ho činí děsivým, je zvuk, který vydává. Už jen z poslechu vám dojde, že to, co se k vám blíží, nebude malá rybička. Dítě? Co je dítě? Počkej, co to je, co? Ale vole, já vím, co je dítě. Vy jsou idioti. To je jako ta panenka, nebo... Co? Dítě Resident Evil Village. Ve skutečném životě je nejvíce děsivý zvuk řev dítěte a o to... Aim jak já, ty vole, co to je? Ve skutečném životě je nejvíce děsivý zvuk řev dítěte a o... Střílí, jak to víc, když dítě nemáte. S něčím takovým se potýká i... Ano, za mě stejně ta osmička byl nejlepší Resident Evil. Ten mě bavil nejvíc, ten byl fakt dobrý. Hlavní hrdina Ethan, když začne mít halucinace z infikovaných rostlin. Dítě v originálu Baby je velké stvoření připomínající ohavnou deformaci lidského plodu. Jo, tohle, vole. Už vím, co to je. Jo, už si spomínám. Má oteklé černé oči, bezubá ústa a slizké červené tělo. To, co je ovšem mnohem děsivější, jsou zvuky, které vydává. Když vás začne pronásledovat, začne ječet mami a tati hlasem démonického mimina. Když se mu ztratíte, bude znít naštvaně a když vás chytí, tak vás celého sní a ještě si nepromine poznámku mňam. Aby toho nebylo málo, v této sekvenci se nemůže Ethan bránit, takže vám nezbývá nic jiného, než se schovávat a utíkat. Pokud nechcete děti, může tohle pro vás být skutečná noční můra, kterou z hlavy nedostanete. Co? Faster Cry of Fear, to ani nevím, co je za hru, co to je? Cry of Fear? Faster Cry of Fear. Vžijete se do role mladíka, který se ocitá někde v ulicích švédského města a nemáte žádné tušení, proč a co tu děláte. To je Half-Life mod, co? Samotné temné a děsivé ulice města jsou doplněny řadou přeludů a strašlivých monster. Nezbývá mu nic jiného, než najít cestu ven z této noční můry. Jednou z těch nejvíce děsivých je právě Faster, který, pozor spoiler, nejspíš představuje invalidní vozík, na který se hlavní postava po nehodě dostala. Co? Jinak se jedná o monstrum podobné ženě, které má ruce a nohy nahrazeny ostrými čepelemi. Když se vám ho podaří zabít, spustí se animace, kdy monstrum spáchá nežití. To, co se vám zažere do hlavy, jsou pronikavé výkřiky, které jsou jak z nočních můr. Ve hře se nachází více zvuků, které jsou opravdu děsivé, takže si některé ukážeme. Oh.
Witcher. To je Witcher. Ještě než budu... He's just like me for you. Budem pokračovat, nezapomeňte dát odběr a zapnout si u zvonečku všechna upozornění. Kámo, co bude to první, já vůbec nevím, co by tam mohlo být. Upozornění, aby vám neuniklo ani jediné video. Zombie Half-Life 2, okej. Zombie Half-Life 2. Pokud moje videa aktivně sledujete, nebude tento bod pro vás žádným překvapením. Svoje první místo si zaslouží více než ostatní. Začneme tedy úplně od začátku. Headcrab je všežravé stvoření, parazitický mimozemský organismus. Mám i ten Elix mám koupený, já nehrál jsem ho, žádný jsem nehrál, no. Jeho úkolem je skočit na hlavu nebohé oběti. Že já už jsem viděl, kolikrát, že to někdo streamoval, nebo tak, ale nikdy jsem se na to nepodíval, protože jsem si to chtěl zahrát sám. Ale nevím jako na jak dlouho to je a tak, to bych se musel podívat. A za pomocí zobáku se dostat do lebky. V tu chvíli se z oběti stává zombí, kterou Headcrab kontroluje. Každý si tedy myslel, že po tomhle procesu člověk umírá a stává se z něj zombí. Jeho zvuky ukrývají opravdu děsivou pravdu. Pokud si... Kam, proč to prostě vypadá jak kuře? Jste za... ...je pustíme pospátku, můžeme slyšet, že hostitel stále volá o pomoc. To znamená, že člověk je zcela při smyslech, ale nemůže svoje tělo ovládat a trpí obrovskou bolestí. Pokud jste tedy někdy měli problém s jejich usmrcením, tady je důvod, proč nemít žádné výčitky. Okay, to je docela jako aware, no. Tak tohle je pro dnešní epizodu všechno. Znáš nějaké děsivé zvuky? Znal si nějaký ze seznamu? A děkuji všem členům. To bylo dobrý. To se mi líbilo.